Johana Marková po porážce ve finále debla tady na ITF turnaji Machalik Open 2018, když spolu se svou kolegyní Rebekou Sarah Sekulič prohrála proti česko-ruské dvojici Zarická Marfutina v poměru 7-5, 1-6, 8-10. Tak Johano, jak byste to zhodnotila? No, z mé strany se moc dobře ne. Musím říct, že spoluhráčka hrála dneska dobře a držela nás nad vodou a vlastně díky ní jsme vůbec byli schopni držet tempo, protože já jsem dneska nepředvedla dobrý výkon a bylo to znát, no, v té hře. První set, ten měl vlastně 12 gemů, z toho 9 bylo po breaku, tak čím si to vysvětlujete, že to bylo takové divoké? Já vůbec nevím, jako moje breaky, ty můžu krásně ohodnotit, to prostě byl špatný servis. Tam jsem, já nevím, moje procento prvního servisu bylo podle mě 0,1. A to byl důvod vlastně, proč mě breakovali, protože můj servis vůbec dneska nešel a nefungoval. A to, proč jsme vlastně breakli soupeřky, myslím, že dvakrát nebo kolikrát, to bylo přes no ad, to je vždycky takový 50-50, ale takže tak, no. Co bylo to, co teda rozhodlo v tom prvním setu, byl to ten servis? To já vůbec nevím, my jsme tam měli 3-5, pak jsme zázrakem otočili na 7-5, nevím, jestli to byl servis, tam já jsem se trošku zvedla, začala jsem aspoň na konci toho setu hrát trošku odzadu a na síti trošku jsem se zvedla a to nás možná, to nám trošku možná pomohlo, ale pak už to bylo zase špatný druhý set, no. Druhý set, co se tam změnilo právě, že to nevyšlo, že se tam vlastně uhrali jenom pouze jediný kem? Tam jsme vlastně hned v prvním gemu měli breakboly, myslím, že dokonce 40-15 nebo něco takového a pak jsme si hnedka podrželi na 1-1, no. Kdyby bylo 1-0 servis, tak by to zase bylo úplně jiný, ta situace by byla jiná, no, tam trošku, nevím, mě to možná trošku schodilo dolů, že vlastně jsme měli 40-15 a nedali jsme ten game, že jsem věděla, že každý game je potřeba, a takže tak, no. To ten super tiebreak? Super tiebreak, to je prostě super tiebreak, no. Kdyby se hrál třetí set, tak to asi vypadá taky úplně jinak, ale je to super tiebreak, tam je to prostě nahoru dolů a je to hodně o štěstí, takže tam prostě bohužel dneska to štěstí nebylo. To soupeřky, překvapili vás v něčem? Asi ne, asi jsem čekala, že takhle nějak budou hrát a... Vám se letos v deblu daří víc než singlu, máte zatím bilanci dvakrát semifinále, s dneškem dvakrát prohrané finále, jednou vyhrané, tak tam tímto, že se vám daří víc v tom deblu? Já nevím, já toho debla beru spíš jenom takovou jako plusovou disciplínu, když jsem na turnaji a je to třeba blízko, není to někde vyloženě pryč, tak si debla zahraju a asi o to hraju líp, protože hraju uvolněně a vím, že vlastně to není úplně jako to, na co se soustředím, takže proto se možná hraje dobře a samozřejmě tady jako jsem hrozně ráda za tenhle výsledek, protože je to super. Takže. Jaké je vaše hodnocení tady, vaší účasti ve splavech? Obojí single i double? No tak singlu jsem moc spokojená nebyla, jsem prohrála 6-7 ve třetím, takže to jsem nebyla moc nadšená, ale double jsem spokojená. Dnešní můj výkon, to mě mrzí, protože jsem celý turnaj hrála velice dobře v deblu a dnešek jsem to trošku pokazila, no, takže to mě mrzí. A poslední otázka, jaké jsou další vaše nejbližší plány, kam se chystáte? Pojedu teď do Přerova na 15, potom asi do Švýcarska na 25, do Klosters a Jablonec. Tak jo, díky moc a přeji hodně štěstí.